Na rybničním zámečku zavládlo božské jaro. Právě tomuto tématu byla totiž věnována letošní velikonoční výstava, která návštěvníkům nabídla nejen tradiční tematické exponáty, ale například také květinové šperky. Tradice byla vlastně zahájena před 11 lety, kdy jsme byli osloveni panem profesorem Nerudou z naší Mendelovy univerzity, abychom vytvořili nějaký koncept výstav prostě pro tento krásný komorní zámeček. Určitě chceme pokračovat dále, protože se jedná o velmi pěknou instalaci, kterou může shlédnout kolem tisíce lidí za ty sváteční dny. A rádi bychom každoročně ukazovali něco nového. Letošní výstava je o tradicích, o bozích, někdy pohanských, až soudobých, a prakticky jsme se snažili převyprávět tady tuto tematiku pomocí květin do vlastně velikonočních instalací. V dolních prostorách tohoto zámečku máme morenu, která ukončuje ten cyklus života, zároveň ho i začíná tou smrtí, a z ní to graduje vlastně do jara, které nám přichází, to je zprostředkováno bohyní Vesnou, a od Vesny pak nám to graduje tady vlastně do těch dvou pokojů. Když si pak vezmeme a budeme sledovat tady po stropě ty stuhy, tak nám gradují, ty tradice se předávají se ty zvyklosti a spojuje se to tady v tom salonu právě v podobě oslav Velikonoc. Kromě zahradnické fakulty Mendelovy univerzity v Brně se na výstavě podíleli umělkyně z místních spolků, jako je například Veselé dozrávání nebo Babi z jamy. Já tady mám vystavené vajíčka, vlastně používáme voskový reliéf, to znamená, že se vlastně rozehřeje vosk, potom se špendlíkem nanáší na ty vajíčka různé motivy. Vlastně používáme taky madeiru, to znamená, že ty vajíčka se vyvrtají takovou malou vrtačkou, potom se ty vajíčka uloží na pár hodin do sava, aby se vlastně ty dírky zahladily, aby to vajíčko bylo hladké, a potom se to dozdobí voskovým reliéfem. Já tady vystavuji pletení z papíru. Je to technika prakticky recyklování starého papíru, který se z něho se dělají ruličky, následně se to moří, potom se z toho plete určitý výrobek, dá se z toho udělat moře pěkných věcí. Já si myslím, že tady v České republice může být tak 15 let ta technika jako rozšířená, a je hodně rozšířená. Dělám i kurzy. Já tady mám kukuřičné šusty a kraslice. Tím kukuřičným šustím se zabývám v podstatě už 44 let. A myslím, o dva roky míň maluju kraslice. Spolek Veselé dozrávání se účastní dva roky, to znamená, že spolu s Vysokou školou zemědělskou děláme čtvrtou výstavu vlastně od založení spolku. Vždycky spolu organizujeme tím, že vlastně dáváme dohromady ty umělkyně nebo umělce, kteří se věnují tradiční tvorbě, anebo i vystavujeme sami, protože máme velice šikovná děvčata. A moc nám děkovali tady z univerzity, že vlastně jsme do toho, nebo hlavně Boženka vnesla nový elán, nové nápady, pomohli zas tomu dát trošku jinou náplň, protože tady lidové tradice a práce úžasné, co tu děvčata vystavují, tak je potřeba, aby se to dávalo co nejvíc ve známost. A já si osobně myslím, že v současné době, kdy doopravdy je tady taková ta všichni mluví skoro anglicky, podíváte se na soutěž, která už ani nemá český název, tak bychom měli všichni, a to říkám doopravdy všichni i s vládou, podporovat tady to umění aby bylo podporováno nejenom teda od spolku a od nadací, ale i od měst a obcí.